Šikovný anděl, ano. A jestli budete mít náladu, tak my jsme totiž dneska udělali s čerty takovou dohodu s Olafem, že spousta z vás tady zřejmě za nějaký ten rok, nebo za celý ten uplynulý rok, asi má nějaký hřích, že jo? Je tady někdo, kdo třeba je drzí na maminku nebo tatku? Jo. Kdo si neutýzí hrači? Já potřebuju tady, aby mi slíbil, že už bude večer spát a že nebude furt zlobit. Toho známe, ten se jmenuje toho, že jo? Jiřík. Jiřík, no ano, my tě máme napsaný Jiříku. Ty nespátáš večer. Nechce sem usínat, vy? Nechce se ti usínat. Pekle, taky se nespí, tak chceš jít do pekla. Když se pekle nespí. Co? Pojď do pekla, když nespíš. Tak budeš spát doma. Budeš opravdu spát doma. Nebo my se stavíme. Podíváme se ven večer, jestli spíš, jo? Jo. Dobře, tak si dáme potečku spolu, jo? Tak pojď. Prosím vás,